Takže CS1. Zdravím. Se mnou tu Momo 1606. Čau lidi. No, na tomhle serveru teda vůbec jsme nehráli, ale jdeme hned experti tudy. Já se taky přiznávám, teď jsme teprve začali hrát. Protože ten jeho server tam prostě se nejde registrovat, nevím proč. No a tak je to zalagovaný jak prase, ale jsou tam zbraně, což je dobré. Jo. Tak já si to teda vůbec číst nebudu, protože stejně, když si něco přečtu, tak pak to stejně zapomenu. Sport do světa hra. Dobře. Svět hraju. Tak. A to nejsem kurňa, nefunguje. What the fuck? Dej normálně. Téčko, lomeno, Jo. Já myslím, že na to mám. Jupí, mám věci. Já taky, kamenej set, hej, ale víš co je ser na serveru? Co? Že vždycky dostaneš set. Všechno, kromě motiky. Já ani no. Zaneču tam pár kamenů, abychom měli věci na pec. No právě. Já natěžím tady i nějakou pec. Nejde. Nejde, protože to je zabezpečený. To jsou i truhly. Dveře, cedulky a tak. Já, mně se to laguje. Nevadí. Už ne. Už mi to jde plyn. Tak. Hej, koukej, shop jako prase. No ty krávo, to je shop, normálně není možný. Hej, ty vole, větší shop jsem neviděl. Přesně. A taky jsme Hej, dobře si to tady zabezpečili, koukej, co jsem našel. Hele, dobře si to zabezpečili, sem daj písek. Tak to bylo nenápadný. Hej, to bylo nenápadný. Jo, sem daj písek, ty vole. A já chtěl ten písek vytěžit, ne? Au. Víš co, že sklo, oni tady mají ty vole nějaký ty lamy. Já se sem postavím to, ať se tam dostanu, protože já jsem lamska. Tak já tam dám kobo a pak tam zjistím, že tam vůbec nic není. Tamhle creeper, střelný prach. No. Momo, můžu se tě něco zeptat? No, Co bys si osobně chtěla, aby přidali do Minecraftu? já nevím, víc mobů, nějak tak. Já osobně bych tam přidal víc zbraní, jako jenom meč a luk. Chtělo by to třeba a víc, aby si mohl oblíkat třeba jenom rukavice třeba, kdyby tam To smaragdový věci. třeba ty zbraně a rukavice by stačily. Jo, na to máme nečetli, tam jsou opuštěný doly. Já jenom tady těším barák. WTF? Co? Jo, jsou tam. Já tady těším barák. Hej, zase nenápadný, ty vole. Už zase udělali to. Víš, s pískem. Jo. Hej, to tady nemá nic lepšího než písek, ty vole. Já bych aspoň vypálil ten kámen. No právě. Ale A ne, dětský Minecraft. A najednou. O 10 minut později. Tak jsem Nice, byl na... železo. Počkej, hele, o 10 minut později. Byl jsem na krávách. Kde mám kurva tu skrýš a všude ty stouny v té hoře. Fuck! Mám 7 železa. Já tady těžím koberec. Tak ne no. Jo, jsem v těch opuštěných dolech. Tam vypadá na spawner. Kaču! Ale... Ať tady nemá resku, ať tady nemá resku, ať tady nemá resku. Má. Já ten frajer tady bydlí v těch opuštěných dolech. A nemá tady resku. Jo, nemá tady resku. Má. Jaj. Je tady reska, ale on ji nemá tam. Hej, proč všichni musí kurva? Proč všichni musí mít resku? Když jsme jim to jenom rozgrýfovali jako... Vidíte, my jsme takový ten typ, který vůbec nechce těšit to. On tady má kurva. Ale tady není reska, je to celý rozgrýfovaný. Není reska. Ale Glowstone nemá to. Au. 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 Au.
máš pavouku? Jo, mám 4 levu. Jak dlouho budeme natáčet tenhle díl asi? Za chvilku skončíme, tohle je ta ukázka. Ji vůbec neslyším. Že za chvíli. Tak ukážem úvod a pak natočíme další. Ty vole, creeper. Ne. Já mám půl srdíčka, tamhle skeleton. Nemá, to ne... Musím být si plavu jedním směrem. Hej, to nenávidím, prostě bouknou mě creeper a tam jsou ty skeletoni. No. Ale víc nepřátel by mohli jako přidat. Jako Třeba zčarovaný... bandity. Je tady to samé zombie, ty vole. Pojď na mě TPA. Jo, jasné. TPA, momo, 1600. Co? Já nemám to povolení. Dávat TPA. No, Ale to jsme totálně vprděli, to se musíme držet u sebe, what the fuck. tak pojď na spawn. Tak jo. A teď najednou, na tuto akci nemáš oprávnění. Ty vole, já bych měl nervy jak svině, ty vole. Tak Jako jdem hra, na lomeno to- hra, na to- pojď lomeno hra. Jo, a to nemusíme běhat. Ty vole, nemám žádný jídlo. Já taky ne, mě už ubrali tři hlady. 3. Já už mám jenom přesně 3. Ty A krávu. nevím jak ty, ale já bych něco usmach. Kde jsme našli Ale- nějaký zvířata? Já udělám krafťák. Ano, tady vidíte můj epický skin Mária. Tamhle je strom. Ale ještě to chce nějaký zvířata. Ty vole, já už mám jen 2. Ty hungerbary, ty vole. Tenhle panáček toho sežere víc, než jsem čekal. Ty vole. Ano, jak vidíte, jsem noob, hraju Minecraft v češtině. Hej, možná mám hodně hladu, ale mám jedno srdíčko. Já vytěšit ten strom a doufám, že mi vypadne jablku. To ti nepadne, hele. Já vím, čím se snažíš, tak tím mi padají. Já mám půl srdíčka. Já jsem si dělal prdel, ale teď fakt mám půl srdíčka. Juj, já mám jen 2 hungerbary, ty vole, co budem dělat? Že tam nemá resku. On tam má to blok toho kleje, ne. Já nevím, ovce nebo ovce. Je to rozgrefované. Ne, on tady má resku, hajzlu. On tady má resku. Úplně. Tady vidíte, jak noobové hledají jídlo. Kde to jsme? No, jsme nazí, nemáme práci, nemáme jídlo, pravděpodobně v Čechách. Už jste slyšeli ten vtip s trpaslíčkem a kydlíčkem? Jsem mrtvej. Já jsem měl půl srdíčka a skočil jsem ze 2 bloků. Ty krávu. A Ale já bych řekl, že to dobrý, bylo... že není to a já mám jeden hungry bar, takže se budu to. Takže my si Ale já jdu na spawn a sejdeme se a seberete moje věci, já pravděpodobně chcípnu. Ne, Spawn. já se s vámi zatím rozloučím.